Tak, dneska si zalosujeme zase o dohledávačku, jako každý měsíc. Tentokrát se bude losovat o červenou Marsku. A to tam vyšátrám, tak mám. Taky se člověk musí přesvědčit, že je to jenom jedna. Tak, já bych to napínavý. O! A vyhrává... Moje dobře. Ne, mé je dobře. Tak nevím, jestli je to žena nebo muž. Doufám, že má nádobí umytý a dostává od nás dohledávačku.